Skapa Skapa TV a budu vám říkat vtipy. Od Petra Rychlýho. Povídají si maminky v parku o dětských bolestech. Ten náš Frandík, já už mu nebudu dávat tu umělou výživu. On má prdíky, on se tak jako krautí. Hrozně ho to bolí, on s fialou úplně naskáčou mu fleky, jo. Já mu na to dávám horkou plínku a ono to trošku pil tamto. A tak poslouchá děda, přijde. Hovno, to houby, to není žádná bolest. Nejvíc bolí, když lezou zuby. Prosím vás, dědečku, už si to přece nemůžete pamatovat. Nemůžu, můžu. Včera jsem si spolknul umělý zuby, když jsem jet polívko a dneska lezli. Manželé pozvou své přátele do bytu na čaj a manžel jim začne povídat o sledování goril. Víte, ty gorily, já mám hrozně rád, ty mršky. Já nejvíc rád sleduji zjara, když oni mají ty milostné hrátky a já respektuji soukromí. Proto já nikdy je nenatočím na kameru. Nikdy ani nepořizuji zvukové záznamy. Ale protože vy jste mý přátelé, tak já se vám to pokusím přiblížit. Je to jaro. Mé kouří. Kouří takhle tráva, jo. A tam vzadu je taková pasička a tam vzadu roští jsou gorilky. Oni jsou stydlivé, tak tam je tak chraští v tom roští a teď přijde gorilák. A ten vám je pěkný, takovej udělaný, jo. Tak takhle dusá tu trávu kouřící. A ty zvuky, jaké on vydává zvuky, když on ty samice váví, víte, těm milostným hrádkám náma promine. Já se to pokusím napodobit. Je to asi takto. A takhle najednou se otevřou dveře z kuchyně. Takhle tam sune hlavu jeho manželka a říká: zbláznil ses, Jaromíre, teď v poledne. Přijíždí Meďour, z něho vystupuje prostitutka a řidič asi její zákazník. Uvidí ho policista a říká: tak prosím, ale legitimujte se. A ten řidič říká: tak moment, já se legitimovat nebudu. Protože jestli jste mě nepoznali, já jsem poslanec. A jako poslanec já mám, jako jestli víte, jako imunitu. A ta prostitutka se tak otočí k tomu policistovi a říká mu: kecá, uší nemá. Děkuji, že jste mě poslouchali. A jestli chcete vidět další vtipy, tak klikněte tady na to zelené tlačítko.